Vítám vás u nové série Minecraftu Junacraft. Je to nejlepší série. Ale to jsou asi železní dveře. Ty bláhy, mapa. Něco. Krásný, že jo? Ty Takže tady máme nějakou tu mapku, kde jsou prostě, víte, jak vypadají teda naše bloky, jo, jasně, to jsou textury, chytrý, dobře, no ale stejně bych nechtěla nic riskovat, takže si dáme jenom meč, takže i nějaký brnko, protože aby nás nic nezabilo. A chtěla bych z touto mapu tedy zkusit nějak stopnička. Tady rozhodneme, co tu máme. Jo, takže to se musí. No ale je vidět, že máme Game on 1. Jsem porušila. Tak, rozhodně si vezmám ty jabka, protože ty ale doufám, že nebudeme střílet dýmky, protože dýmky mám ráda. Už ví, proč je tady tohle, ale vezmeme to s sebou, protože nechci. Pardon, ale to je tak chutný. Co se děje? Jasně, tank, hustej výtah, tank. To je super výtah. What? What is this? What are these? Junacraft. Takže to je nějaký vstup do muzea, jasně. To nevadí, víš to, že ne. Ty. Takže co je tohle? Jo, super vozičky. Pustí, my jedeme jakože na tomhle, víš. Takže tady máme nějakou prohlídku toho Junacraftu. Zatím to jsou pořád jenom stromy. No, těším se. Až tam uvidím ty dinosaury, který by tam měly být. DJ mašinka. Yes, tam jdem. Aha, co? A jdem tudy. My jdeme jako někam do moře, nebo jdeme přes něj? Do něj nebo přes něj? To je taky otázka, tyjo. Upřímně nechtěla jsem jako jezdit, protože ještě chvíli, tak tam pojedem. Já se rozhodím. Skočím na něco. Jdeš tady, asi vůbec neskočím. Slyším, že teda pořád jdeme, takže jdeme. Jsem dneska hrozný život. Ne. Dobrý. Jsme tady. Jak vidím, právě jsme sem přijeli. Nějaká mapka. Jo, to bude nějaká mapka.
sakra. No nic, já jsem to neviděla, ale vy jste viděli určitě hachkou. Všimněte si prostě té vody, jak ona je tak. Co je tady? Co je tady? Hele. Je. To je. To nebaví. Ach jo, abych chtěla nějakého toho dinosaura už vidět. To je dino. To je Ne. On na nás asi... Au! Ježíš, co dělá? Ty vole. Říká creative. Ty jo. To bude asi zombík. Nebo to bude pavouk? To bude pavouk. Nebo to je divný. Ale když už tak bych zkusila jakože ty vajíčka. Takže první divný je tady tohle, potom je tady tohle, spawn pig, spawn mushroom, čekaj, jako mushroom, spawn mushroom, nevím jak to myslí, asi mushroom krávu takovou tu. Věcí, takže tohle je kráva. Tak tohle je. To je jedno, že rozbijím skal, mě je to jedno. Tak tohle je hustý. Další to je tohle. Takový pěkný živík. Ten je roztomilej. A to je asi mládě tohodle, nebo něco takového. To je pterodaktyl, toho jsem vždycky měla ráda, to bude překombinovaný. No jo, na to pír. To je super. Rex. Takže to je creeper. Počkat. Něco zkusím. Kde to je? Jo. No tak. Já ho chci zapálit. No já ho chci zapálit, protože je to creeper. To je malinký. On, když ho vykrmíš, to bude asi velký. Je to skeleton? Střej. To je takový ten... Co to? Ty dva jdou do sebe, a co to je? Zombík. Od kdy zombík? Zombík a creeper jako jdou do sebe. Co dělá? Co byl ten velký? Cow? Takže on žere, jasně. Zombie pigman, to je takovýhle tučňák, nebo já mu budu říkat tučňák. Husk, kdyby se někdo věděl, co je to husk, tak mi to napište do komentáře. To je mořský, to je ta ryba. Hustě. Ty. Tak toho musím spawnout asi někde tady. Ne, zrovna malej. Ty voko. Husk. Takový malý štírek. Takže když budu někam spawnovat hodně z těch malých, se mi podaří nějaký větší.
Ho, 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 ho. Ty vogo, vidíte to? Co já? Dinosaur. To jsou ty, co byli oni vždycky, když je někdo jdou do sebe ty dva. Tady je slizounek. Takový malý. Ohoho. Ten creeper mě pořád zajímá. Tak co tady máme předělanýho třeba dál? To je tohle. Snowball. Takže to prostě házíš dinosauří bobky. Co je? Můj oblíbenec. Chci vidět víc toho. To říkám prozkoumáme. Toto je Iron Bars. Co je Iron Bars? To jsou takový ty... Jo, to je ohradník. Aha, jasně. Jasně, pokud chcete vidět další ty mapy tohoto žebla, tady no. Pokud chcete vidět další tyto mapy, tak dejte rozhodně like, koverečky, pokud chcete vidět tedy další ty mapy, tak rozhodně můžete dát like a já vám ukážu další super, mega super věci z této mapy.